Já děkuji za to, že tady můžu odprezentovat taky projekt, který jsme získali v rámci první výzvy Prostředí pro život, který se zabývá dynamikou vnosu mikropolutantů do vybraných vodárenských nádrží. Tento úkol běží od roku 2020, budeme končit v květnu příštího roku. Zaměřili jsme se v tomto projektu na oblast Moravy, povodí Moravy a Dyje, kde jsou vysoké antropogenní vlivy do vodárenských nádrží. Víme, že pitná voda je strategická surovina a samozřejmě se snažíme o to, aby kvalita této vody byla co nejlepší. Takže právě s povodím Moravy jsme se zaměřili na vybrané nádrže, které oni jako správci povodí si řekli, že chtějí, abychom v tom projektu řešili. Takže v rámci těch možností finančních i kapacitních jsme vybrali 5 nádrží. Největší vodárenská nádrž Vír, která zásobuje Brno a další obce v Jihomoravském kraji, je z těchto nádrží největší a taky je tam velice malinká vodárenská nádrž Lutkovice, která je v blízkosti lázeňského města Luhačovice. V těchto povodích vodárenských nádrží jsme vytipovali společně se správci povodí přítoky, které potom jsme monitorovali. Ten úkol je vlastně teď řešen tím způsobem, že v roce 2021 jsme monitorovali 3 vodárenské nádrže a v tomto roce monitorujeme další 2. Takže ty poslední 2, Mostiště a Hubenov, monitorujeme letos. Já budu v této prezentaci ukazovat první výsledky právě z toho roku 2021, těch prvních 3 vodárenských nádrží. Kromě těch přítoků jsme se snažili také podchytit tím monitoringem surovou vodu, jakost surové vody. Tam je ta situace různá, protože ne všechny úpravny vody byly zařízeny tak, aby jsme mohli ten monitoring realizovat přímo v úpravně, vlastně nějakým odklonem surové vody do vzorkovacího systému. Takže jsme třeba v případě Lutkovic monitorovali v blízkosti hráze, tam, kde vlastně dochází k odběru vody z nádrže. A v případě vodárenské nádrže Vír je situace taková atypická. Oni mají 2 úpravny vody, ta voda se vlastně pod hrází vodárenské nádrže kumuluje v takové akumulační nádrži a teprve potom jde na ty úpravny, takže tam jsme použili tu akumulační nádrž. A tady už vidíte ty první nádrže, ty jednotlivé nádrže a ty profily, které jsme vybrali pro sledování. Celkem to bylo 19 profilů v tom roce 2021. Já je jenom takhle rychle proletím z časových důvodů. Vodárenská nádrž Opatovice je v blízkosti Vyškova na Malé Hané a taky v blízkosti vojenského újezdu. A tady je ta nejmenší nádrž Lutkovice. Monitoring byl prováděn takovou zvláštní technikou. Podniky povodí provádí standardní monitoring vlastně bodovým vzorkováním jednou za měsíc. My jsme se zaměřili na takzvané pasivní vzorkování. V tom horním grafu nahoře vidíte v podstatě simulovaný nebo ilustrovaný průběh znečištění v toku, to znamená, je tady naznačeno nějaké kolísání od nuly až po nějaká maxima. A ta technika pasivního vzorkování je integrativní, je to integrativní vzorkovač, který to zachycuje, to znečištění, po tu dobu expozice nepřetržitě, což je výhoda právě u těch pesticidů,
které jsou vázány z hlediska koncentrace na srážko-tokové události. A dole už vidíte ukázky obrázku jednotlivých typů membrán. My jsme samozřejmě se zaměřili na vzorkování jak polárních látek, tak nepolárních. Takže v tom obrázku úplně... No, teď to neukazuje, ale ten ukazuje úplně vpravo. Vidíte membránu, které se říká anglicky silicon rubber. Je to silikonová membrána, která zachycuje to znečištění na svém povrchu. Je to jednofázový vzorkovač. V prostředním obrázku je potom vzorkovač, který nese takovou zkrátku POCIS, Polar Organic Chemical Integrative Sampler. A za tou bílou polyester sulfonovou membránou je uložen sorbent, který sorbuje to znečištění těch polárních látek. A to jak pesticidů, tak farmak. A v levém obrázku potom vidíte, jak to potom vypadá v reálu. Těch vzorkovacích košů jsou dva základní druhy pro hluboké vody a pro ty přítoky do těch vodárenských nádrží, což jsou vlastně potoky, bylo potřeba použít takový podlouhlý vzorkovač právě pro ty silicon rubber a pro ty pocisy potom takové kulaté chráničky, které se potom k tomu vzorkovacímu koši připínají. Tady ještě dole vlastně vidíte to složení toho pasivního vzorkovače pocis. A takže ta expozice byla 30denní a ojedinělost toho projektu je v tom, že to vzorkování probíhalo v 8 kampaních od vlastně začátku sezóny zemědělců až po konec, to znamená někdy od začátku dubna až do konce listopadu. Tím jsme mohli sledovat tu dynamiku toho znečištění. Protože to spektrum těch polárních látek je poměrně široké, bylo třeba použít i několik druhů těch vzorkovačů POCIS, to znamená za tou polyester sulfonovou membránou jsou sorbenty různého typu, takže takový ten základní je POCIS HLB, jsou to nějaká komerční označení, které zachytují široké spektrum pesticidů a farmák. Nově jsme použili v tomto projektu, říkám nově, protože my už jsme takový velice podobný projekt dělali v předchozích letech na Želivce, na vodárenské nádrži Švihov, tak tady poprvé jsme mohli použít ještě ten vzorkovač POCIS s referenční látkou, Performance Reference Compound, a to je naprostá novinka. Potom pro vysoce polární látky se používá POCIS glyfosát, který, protože glyfosát má záporný dekadický logaritmus rozdělovacího koeficientu oktanol-voda, tak by nám na ten klasický POCIS HLB se nechytal, tak se používá tady tento speciální vyvinutý francouzskou firmou Afinisep, a ten může zachycovat právě ty velmi polární látky. A poslední ještě, který jsme tady v tomto projektu poprvé odzkoušeli, je POCIS na zachyt endokrinních látek, ten EDC. Kromě těchto pasivních vzorkovačů jsme online v podstatě denně v hodinovém kroku dokumentovali srážko odtokové vlastnosti v těch povodích z dat ČHMU nebo správců povodí. A to uvidíte potom na dalším slajdu, že se snažíme potom tyto výsledky dávat do relace s tou meteorologickou a srážko odtokovou situací. Také jsme ještě do těch vzorkovacích košů instalovali alespoň na hlavním přítoku a odtoku z nádrže datalogger pro záchyt pro měření teploty a slunečního svitu.
a to by nám taky, vlastně to měří v nějakém hodinovém kroku a tím bychom vlastně mohli třeba poznat, že bylo s tím vzorkovačem nějakým způsobem manipulováno neoprávněně. Tak a tady už dávám první výsledky a protože těch látek, které se tam sledují, je hodně, tak jsem vybral jenom pár zajímavých ukázek. Takže tady máme nejprve bentazon, který se používá na teda širokou škálu zemědělských plodin, ale hlavní taková spotřeba je na luskoviny a olejniny. A pod tím už vidíte 6 grafů. Vždycky ten horní graf je nátok do vodárenské nádrže, spodní graf odtok z té nádrže. A tady jsou prezentovány vlastně ty 3 nádrže, vždycky ten hlavní přítok. V případě vodárenské nádrže Vír je to Svratka, u Opatovic je to Malá Hana a v případě Lutkovic je to jednoduché, je to Lutkovický potok. A vidíme tady tu dynamiku toho znečištění. V případě toho bentazonu je dominantní to znečištění v případě vodárenské nádrže Vír, i když vlastně ty koncentrace, kdybyste mohli číst, no to asi není čitelné pro všechny, jsou vyjádřeny vždycky v nanogramech na ten vzorkovač a vztahují se na 1 ml extraktu, takže v tomto případě maximální koncentrace byly do 3,5 nanogramů, což jsou malé koncentrace. Vypadá to na to, že bentazon není příliš používaný nebo nějakým způsobem se nebyl aplikován v těch povodích. Nicméně v těch kampaních posledních, 6., 7., 8. kampaň, potom vidíme nárůst těch koncentrací a patrně to souvisí s tím, že při srážkotokových událostech, které nastávají enormně právě v letních měsících, docházelo k vyplavování toho bentazonu do těch povrchových vod až v té druhé polovině těch kampaní. Když začínáme v dubnu, tak 4. kampaň, 5. kampaň je prostě v létě, v červenci, srpnu. Další skupina slajdů bude k dalším chlororganickým herbicidům. Tady v tomto případě je to dichlorfenoxyoctová kyselina. A vidíme tady zase úplně opačný průběh. Jestliže jsme předtím neměli problém s bentazonem v Lutkovickém potoce a v nádrži Lutkovice, tak tady vidíme opak. Takže tento herbicid se používá především na obiloviny. Vidíme, že problém v případě Svratky tady téměř vlastně neexistuje, ani u těch Opatovic, ale vlastně to malinké povodí Lutkovického potoka má s tímto pesticidem problém. My jsme získali od Českého hydrometeorologického ústavu také pro ten rok 2021 mapu pěstovaných plodin, která je zpracována z dálkového průzkumu země. Takže tady vlastně vidíte mapu jednotlivých plodin v levé části. V legendě jsou potom jednotlivé druhy popsány. Protože to není čitelné, tak třeba ta žlutě, zelená barva jsou jarní obiloviny, červená je kukuřice a podobně. Takže tady můžeme ty výsledky vztáhnout na ty pěstované plodiny. A protože slajdu mám hodně, tak to trošičku ještě zrychlím. Tady je ta vazba na ty srážkotokové události. Takže tady vidíme v povodí Chlumského potoka, což tady je ten graf dole vpravo. Vidíme tam v té druhé kampani vysoký nárůst 400 nanogramů na vzorkovač, což je 100x víc než v případě třeba toho bentazonu. Tak
To vlastně tady vztahujeme k té srážkotokové události, která nastala v květnu v povodí Svratky. Z dalších pesticidů tady máme velice podobný herbicid 2-metylchlorfenoxyoctovou kyselinu, která se v podstatě jenom nepatrně liší od toho předchozího. Zase tady vidíme v případě toho Chlumského potoka taky nárůst těch, té první kampaní, ten graf pravo dole. Přejdeme na herbicidy, které už se je zakázáno používat. Od roku 2012, myslím, poslední zásoby se spotřebovaly v roce 2013, tak vlastně není aplikován a vidíme, že se nám objevují jeho metabolity. To znamená, materská sloučenina už není přítomná, ta už nám nějakým způsobem zdegradovala a vidíme ty jednotlivé metabolity. Tady jenom vysvětluju v tom kroužku vlastně ten chlor, který je v tom červeném kroužku, tak je nahražen sulfonovou skupinou v případě metabolitu ESA anebo oxanilic acid v případě toho druhého. Ale obecně u všech metabolitů pesticidů, nejen u tohoto, se vyskytuje převážně ten metabolit ESA v povrchových vodách. Tak, to je acetochlor, který už je také zakázán používat. Vidíme, že v těch prvních kampaních jsou ty koncentrace malé a zrůstá nám především v těch zadních kampaních. Máme tam na Ludkovickém potoce vpravo dole takovou anomálii, kterou si nedokážeme úplně vysvětlit, čím mohlo dojít k tomu enormnímu nárůstu zatím. Alachlor, ten se také přestal používat, takže postup je, nebo ta dynamika toho vyplavování je podobná. Metolachlor patří ke stejné skupině herbicidů, ale ten je povoleno používat a tady už vidíte v těch grafech i zelené sloupečky, což je materská sloučenina, kterou vidíme v těch počátečních kampaních a metabolity, které se vyskytují potom v těch kampaních následných. U opatovic je to znečištění enormní, tam jsem dal v podstatě červenou tu stupnici, protože je odlišná od víru a od těch ludkovic, takže je tam vysoká zátěž té nádrže tímto herbicidem. Tady to zase vztahujeme k těm jednotlivým plodinám. Metolachlor se používá především na kukuřici a vidíme, že v horní části povodí vír, což je tam někde vpravo na vrchu u poličky, vidíme, že se nám to tam červená. Velice polární glyfosát se nám v toku a v prostředí metabolizuje na AMPU, což je kyselina aminometylfosfonová, takže vidíme ty červené oblasti sloupců je právě ta AMPA, takže ten glyfosát nám poměrně rychle metabolizuje na tuto stabilní sloučeninu. Kromě pesticidů jsme samozřejmě řešili i endokrinní látky a tady už vidíte z těch tří sledovaných endokrinních látek, které pochází jak z hormonálního systému člověka, zvířat, ale také především z hormonální antikoncepce, tak je to estron, estradiol a etinyl estradiol, ale ten právě, ten posledně jmenovaný, se nebyl objeven, se nevyskytuje, i ty první dva se vyskytují ve velice nízkých koncentracích, nicméně jsou přítomny. Tady je vidíte ještě jednou a my jsme dělali takové porovnání, protože jsme chtěli zjistit, jestli právě ten vzorkovač pro záchyt těch endokrinních látek, jak funguje, proti tomu POCISu HLB, komerčně tomu nejvíce používanému pasivnímu vzorkovači, tak tady vidíte, že ty sloupce u estronu, ten horní levý graf, vidíme, že ta plná žlutá
ten plně žlutý sloupec, to je právě ten specializovaný pasivní zorkovač na endokrinní látky, tak je daleko účinnější než ten pocit z HLB, ale v případě estradiolu to bývá i naopak. Poslední dva slajdy, které vám ukážu, se týkají potom farmák. Z farmák jsme se zaměřili na ty, které mají největší preskripci a tady vidíme, že na tom horním grafu je vodárenská nádrž vír, kde se našlo 33 ze 125 sledovaných farmák. Dominuje tam gabapentin pro léčbu epilepsie, metformin pro a další. Když to tak podrobně, potom budou tyto věci publikovány. A z časových důvodů už uvádím jenom tady ještě takový přehled srovnání toho gabapentinu, který jsme včera slyšeli, že se velice špatně odbourává. A tady je srovnání. On se našel ve všech třech nádržích, takže jsem udělal tady graf, jak to vypadá v těch jednotlivých třech vodárenských nádržích. Děkuji vám za pozornost, doufám, že jsem čas dodržel a těším se na otázky. Tak časově už jsme trošku ve skluzu, ale protože vidím jenom jednu otázku a snad odpověď bude rychlá, tak ji položím. Nalezli jste glyfosát nebo jeho metabolity? Tak to tam bylo právě prezentováno. Glyfosát se používá v podstatě ve třech obdobích. Před sezónou pro hubení těch plevelů, potom se používal pro desikaci, třeba řepky 3 týdny před sklízní, což byl někdy červen, červenec, a potom se používá před ozimama na podzim. Nicméně jsem se dozvěděl, že pro desikaci je už glyfosát zakázán 3 roky. Takže uvidíme, tam jste vlastně viděli výsledky u toho glyfosátku jenom prvních 3 kampaní. A zpracováváme ty výsledky postupně, takže uvidíme, jestli zemědělci pro tu desikaci ten glyfosát používali nebo ne.